Teď se dostaneme ke další kategorii grilovací a to jsou takzvaný wraps neboli kořenící směsi. A v tomhletom případě my si připravíme takovou speciální směs, která bude z kávy, z chili a z kmínu. První věc si musíme udělat to, že ten kmín, aby se nám hezky odevřel, aby to mělo tu chuť a uvolnilo se nám to aroma, tak ho potřebujeme trošku opražit. Ono samozřejmě se to dá udělat na pánvičce, ale když už jednou děláme na tom grilu, tak není žádný důvod běhat do kuchyně a zpátky. Uděláme si takový improvizovaný pekáček. V tomhletom receptu se bavíme o takzvaným římským kmínu, aby nám z toho nevylítal. Začínáme si takováhle troška, on je to hodně aromatický. Normálně ho tam položíme a necháme ho trošku rozpraskat. Mezitím si vezmeme hmoždíř, dáme do něj pár zrnek kávy, trošku chili, bokaňského pepře, chcete-li, trošku sladký papriky a hezky to spolu promačkáme. Těší tak krásně tam prská ten kmín. Jo, tady nám to takhle začne hezky poskakovat. Au, teď jsem si k tomu přilepil prsty. Tak, teďka ho máme hezky upražený. Přidáme ho k té směsi a celý to spolu promačkáme, doděláme. My tady máme nádherný ribeye steak, jo. My jsme si povídali hodně o mase, ale toho povídání není nikdy dost. Je zapotřebí, abyste si uvědomili, že ten kus masa je na tom hovězím blízko k tomu krku. Jo, začíná to být hodně prorostlý, jo, zhruba někde mezi lopatkami, kdybyste si to představovali na svém vlastním těle, jo. Krásně prorostlý kousek, úplně jednoduše ho osolíme, popepříme a dáme tam trošku té kořenící směsi, která nádherně voní po tom kmínu i po té kávě. A hezky to do toho masa jakoby vmasírujeme, jo. Zároveň použijeme tohoto momentu k tomu, aby jsme si ten steak vyrovnali do roviny, horizontálně, jo, aby jsme ho tady neměli příliš vysoký a tady příliš nízký. Vždycky je důležitý, že ten steak má stejnou šíři na všech místech. Zopakujeme to též z druhé strany. Já osobně používám při vaření prakticky výhradně mořskou sůl. Mně to prostě líp chutná, abych řekl úplnou pravdu. A pro mě je důležitý ve vaření vždycky to, aby to jídlo nemělo jenom nějakou chuť, ale aby to mělo i nějakou konzistenci. A je dobrý, když se ta sůl třeba posolí navrch, nakonec trošku, když si křoupnete do té soli, tak ono to vytváří další chuťový vjem v tom jídle. Maldonská sůl je asi nejlepší úplně ze všech. Poměrně dost lidí se na tom shodlo. Teď by to chtělo to maso nechat odležet takových 10-15 minut aspoň, aby ta marináda, nebo aby ten wrap se hezky protáhl do celého toho masa, aby ta chuť se promíchala. Existují milion kořenících směsí, grilovacích, bůh ví, jak se to všecko jmenuje, já nevím, ale všechny ty směsi mají velikánskou nevýhodu. Já si myslím, že prostě vaření je velice individuální věc a prostě já, když budu jíst u vás, tak budu chtít vědět, jak vy umíte vařit. Já nechci vědět, který pytlík na to umíte koupit a nasypat. Jo? Vy máte daleko větší možnost vyjádřit nějaké svoje chutěň, svoji schopnost vařit, svoji schopnost to jídlo ochutit. A když si budeme všichni nakupovat koření na jednom místě, tak všichni budeme jíst jídlo stejný chutě, což samozřejmě není žádoucí, přestože se z toho stala poměrně dost velký zlozvyk v českých restauracích a o domácnostech asi ani nemluvě. Takže kořenící směsi zásadně ne. Další nevýhoda je ta, že většinou to má poměrně dost vysoký obsah soli a to samozřejmě nikomu neprospívá. Nádherně rozpálený grill, šoupnu to tam a přikryjem to. Tím se zabrání tomu, že z toho vyšlehnou ty plameny a to maso nám to bude vlastně opalovat místo toho, aby ho to opejkalo, jo? Tak hezky takhle to necháme přikrytý. Zatímco se nám tam krásně peče to maso, tak si uděláme přílohu. Uděláme si další klasiku, která samozřejmě na grill nepochybně patří. A bude to pečená kukuřice. Znova udělám si takový větší pekáček tady z toho alobalu. A na ten pekáček si dáme trošku másla. Dáme si kukuřici a není dobrý tam tu kukuřici dávat v celku, protože potom se to strašně špatně jí, jo. Takže ideální je to, když si tu kukuřici, která většinou se prodává už i předvařená, nakrájíte na takovýhle kolečka, malinko ji osolíme a můžeme ji přidat pod ten grill. Se nám tam krásně prohřeje. Tady se nám to krásně peče. Tak, ten steak máme opečený tak, jak potřebujeme. Potřebujeme jenom malinko dodělat tu kukuřici. Uděláme to tak, že k ní přidáme malinko medu. Ten med tu kukuřici krásně osladí, dochutí. Začne nám tam trošku karamelizovat. Strašně moc se nedoporučuje do toho šát prstem v tuhle chvíli, jo. Tak, vidíte, jak se krásně vaří ten med.
Ten med, který je normálně hustý, tak samozřejmě tím teplem se uvolní a krásně to zateče do všech spárů v té kukuřici, jo. Bych to mohl ještě hodit na zem, ale já si to přendám tady na prkínko. Vemu si k tomu ten steak, který si nám tady krásně odpočine. No, teď je tady to nádherný aroma té kukuřice s tím medem a s tím máslem. Ještě tady ten steak chvilinku může ležet, jo, necháme ho odpočívat, připravíme si ten talíř a můžeme to servírovat. Znova, jo, jenom chci připomenout, větší kusy masa, když se pečou, potřebují si odpočinout, jo, aby nám ta šťáva, když do toho řízneme, aby nám nevytekla všechna z toho ven. Potřebujeme, aby se to maso uvolnilo pěkně. Vidíte tu nádheru, jo, tady jak ten med krásně skaramelizoval, jo, tu nádhernou, krásnou, super barvu, jo, pecka. A teď si k tomu pěkně položíme ten steak.